Georgie? Postel. Georgie? Georgie? A zvednout nohy. Dáme si to 5krát, pěkně pomalu. Záda přitisknutá k zemi, hezky protáhnout páteř. A píše, A znovu. jako by mu bylo Protáhněte 5. se. A ten mizera Hezky učitel. pomalu. Tráví 90% času přípravou na testy a těch zbylých 10, kdy se můžou něco naučit, se dívají na Lívka. Místo, aby se učili o Řecku, Hezky se protáhnout. pustí jim souboj titánů. To není k smíchu. Říkám, že se něco musí změnit. Nevím, podle mě bys teď na George neměla mít přehnané nároky. Přehnané nároky? Tohle je ten čas, kdy ho můžu zachránit. Je to můj syn, musím ho zdokonalit. Jo, ale myslím, že je teď kvůli té šikaně přecitlivělý. Kvůli jaké šikaně? Co to říkáš? Podle všeho ho ve škole šikanují a on o tom nechce mluvit. Musela jsem se o tom dozvědět od Alice na Pilates. Fajn, zavolám řediteli a domluvím si s ním schůzku. Vydrž. Já nedokážu čekat. Ne, počkáš. Je to vážné, dáme to do pořádku. Mary, doporučuji vám, abychom na to šli pomalu. Tyhle věci jsou složitější, než se zdají. Dobře. K prvním bojům ve válce o nezávislost došlo u Lexingtonu a... Paní Morganová a já s vámi musíme mluvit. Předtím bych chtěla mluvit s Felixem a Matthewem, protože vaše zadky teď patří mně, vy zmetci. Sakra. Neklej. Myslíš, že tímhle se to spraví? Jo, myslím. Tak to si vedle. Už takhle je pro mě těžký najít si tu kamarády. Tak promiň. Byla jsem hloupá. Už půjdeme. Přemýšlím. Opouštím tě. Co prosím? Opouštím tě. Je to kvůli té sexuální aférce s Anitou? Ty máš poměr s Anitou? Možná mám, možná nemám. Chci uhodnout, proč mě opouštíš. Tak jo. Neopouštím tě natrvalo. Ale chci se tě zeptat, jestli můžu vzít George ze školy. Vzít ho někam pryč. Učit ho sama zažít dobrodružství. Myslím, že se mnou bude mít líp, než s tou bandou, co ho učí teď. Nemůžeme ho vzít někam na léto jako ostatní? Ne, to je až za 2 měsíce. Do té doby se nám ztratí v počítači. V té škole ani nevěděli, že ho ti kluci šikanují. No, já nevím, vzít ho ze školy je přece extrém. Jo, extrémní legrace. Měli bychom za hranice. Je to začátek vážného rozhovoru se mnou jako s otcem, nebo už v tom máš jasno? Hádej. Jo! Co pak je? Řekli ano. Myslíš si, že jsem skvělej? To tam asi nepíšou, nebo ano? Ne, ale vyplývá to z toho. Podle toho, co píšou, si určitě myslí, že jsem skvělej. Děkujeme vám za vaši přihlášku, kterou jsme právě obdrželi. Jo. Tak co myslíš? Výborně, zlato. Víš co? Jsem na tebe vážně moc pyšná. Ty velký hloupý troubo. Kež bys chtěl do normální země, jako je Francie nebo Belgie, nebo tak. Mami, Francie je pro mě moc malá, jsem velký kluk. Potřebuju světadíl. Dej dolů ty nohy. Je to jen 2 hodiny severně od Johannesburgu, ale miliony mil od světa, jaký znáte. Za méně, než byste utratili doma, vám já a moje rodina ukážeme skutečné africké dobrodružství. Dům se třemi ložnicemi je obklopený pozemkem o rozloze... Co bys řekl na Jižní Afriku? Nejkrásnější krajina na světě, nejlepší zvířata na světě, finančně dostupné. Je to hezké a skutečné. Tak ty to myslíš vážně? Ano. Chci být mimořádná máma. A abych mohla být mimořádná máma, musím udělat něco mimořádného. Pojď s námi. Buď mimořádný táta. To nejde. Mám 25 zaměstnanců. Já vím. Ahoj. Užij si den. Miluju tě. Já tebe taky. Až úplně na jihu? Bylo mi řečeno, že je to tam naprosto úžasný. A co tam budeš dělat? Jaký předmět budeš učit? To nevím, asi všechno. Vážně? Tělocvik, čtení, angličtinu. Budeš učit angličtinu? Tak to si piš. To, aby se si nejdřív naučil pořádně sám. Nebuď zase protivný. Budou tam i jiní anglicky mluvící lidé? To nevím. A je mi to fuk. Znám tisíce Angličanů, co nesnášejí cizince. Tati, Ano? koupíš mi krásnej a velký foťák, abych mohl dělat miliony fotek, až tam budu? Ne, nekoupím.
Děkuju, výborně. Tak jo. Chci ti říct něco velkého. Můžu? Čekáš další dítě? Ne. To není ono. Ne, to ne. Protože nikdo si nechce představovat, jak jeho rodiče dělají. Jo, já vím, je to odporné. Jo, to je. Zhluboka se nadechni, protože mám parádní nápad. Rozhodla jsem se, že na 6 měsíců odjedeme. Dám si v práci pauzu. Ty necháš školy a odjedeme do Afriky. Táta za námi přijede, až bude moct. A společně si užijeme to největší dobrodružství našeho života. Chápeš? Jako švýcarská rodina Morganových. Tak co ty na to? Jestli vážně chcete to dítě, tak mi to nevadí. Můžu říct ne? Ne. Takže budete někde v oblasti Johannesburgu? Ano, i když budeme trochu cestovat. Je tam malárie, ale teď je tam zima, takže by to neměl být problém. Tak dobře, a co? Tetanus a záškrt? Proti tomu je očkovaný. A pak jsou tu ještě spalničky, příušnice a zarděnky. Na to je také očkovaný. Bezva. Díky, doktorko. Naschle. Dobře, naschle. Můžeme jet. Tady máš ty ponožky. Prý je tam noci zima. Nebudu v Africe nosit ponožky, když mám tak krásné nohy. Mami, vážně. Jsi na to připravený? Jsem. Mám zkušenost, že má máma pravdu. Jo. Asi jo. Řekněte sír. Sír. Perfektní. Pospěš se, přijdeš pozdě. Mám vás rád. Šťastnou cestu, zlato. Mám tě ráda. Ahoj. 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 S Bohem. Dobrý den, paní Morganová. Zdravím. Ahoj, jsem Kumalina. Komalile? Ano. Moc mě těší. Páni, je tu pěkná zima. Ano, už je tu skoro zima, občas bývá chladno. Ale nebojte, odpoledne už bude jako v létě. Chcete pustit na cestu muziku? Ano, prosím. Tak jo. Právě ti začala škola. Co je to? Tvůj první úkol. Toč, co tě upoutá. A můžeš vypnout ten iPod. Tohle je součástí vzdělání. To je vtip? Co? Ne. Chastity Brownová. Šikovná dáma. Máte rád country a western? Jo, je to má oblíbená muzika. Páni, třeba Dolly Parton nebo Tim McGrath? To je trochu moc stará škola. Počkat, takže neuslyšíme žádné Lady Smith Black Mambazo? V mém autě ne. Jedno sousto. Už jsem měl. Tak jo, jen pěkně pomalu. Tak prosím. Patience, že ano. Ano, madam. Patience. Nemáte v kuchyni čistě náhodou něco víc amerického? Dělá moc dobrou pizzu. Ne, děláte v Africe pizzu? Ovšem. A křupavou. Můžete nám udělat 2? 2 pici? Dobře. Děkuju. No tak, usměj se, já vím, že po tobě chci moc, ale stačilo by kývnutí. Pizza je dobrá.
Děkuju. Pan Konrad. Kumi, že ano? Vítejte. Jo, děkuju. Připadám si tady jako pan premiér. To je úžasný. Mohl bych si udělat pár fotek? Beze všeho. Nevadí to? Jsou to skvělé věci. To je ono. Můžu. Něco s pokojem? Tak jo. Jen pro jednou. Tak co? Že ti to trochu uteklo. Možná. Možná znamená ano a ty jsi mi neřekl promiň. Takže tě musím potrestat. Přestaň. Fuj, to teda pěkně smrdí. Tak jo, první den. Divné. Mám tu vážný studijní plán a rozvrh hodin. Vzala jsem sebou hromadu knih. Zatím netuším, kde jsou, ale našla jsem uvnitř tohle. Jsou sice z roku 1973. Můžeme to najít na internetu. Ano, to je bezva nápad. Tak jo, co tu máme? Britskou říši, armádu Zulu, grázl jménem Rhodes, apartheid, což je rasismus v té nejhorší podobě, a neuvěřitelného Nelsona Mandelu. Nosí dost divný košile. Jo, jeho smysl pro morálku je dokonalý, ale jeho oděvní vkus je... Yes. Jo, je to děs. A dostáváme se k poslednímu hlasování. Největší Afričan všech dob. Ti, kdo jsou pro Nelsona Mandelu, bojovníka proti apartheidu, zvednou ruku. Jenom Paul? No tak jo, dobře. A kdo je pro Didiera Drogbu, náladového útočníka z nějakého týmu v Číně a v pobřeží Slonoviny? Tak všichni. ale víte co? Je to skoro vyrovnaný a já je vážně klika, že mám rozhodující slovo, takže já hlasuju pro Nelsona Mandelu, takže Nelson Mandela je v téhle třídě ten největší Afričan všech dob. Ano, je to on! Ano, je to fakt! Nelson Mandela! 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jednou, když jsem byl starý, asi jako ty, mě táta ráno vzbudil a řekl mi, že se jdeme projet. A po 10 hodinách jsme zastavili ve vesnici, on se otočil a řekl, synku, dnes se staneš mužem. Dovedl mě k ohradě, kde se chovají krávy. A obřezali mě tam dole. Byl jsem umazaný od bláta. Dali mi deku a nechali mě měsíc s nováčky v chatrči. Jo. Ten den, kdy si mě táta vyzvedl, jsem opustil chlapce, kterým jsem byl. A od té doby jsem si mnohokrát uvědomil, že stát se mužem je celoživotní pouť. Pěkně zpět, čeká vás velký den. Proč je velký? Protože trvá od rozbřesku až do západu slunce, jasné? Hej, pane Bene. Půjdete s paní Michaelou dělat putla? Jsi v pěkném maléru. Takže, jaké je nejnebezpečnější zvíře v Africe? To bude lev.
Ne, je to nosorožec. Jo, je to nosorožec. Co lidi? Ty musí být vysoko v seznamu, ne? Tak jo. Číslo 1, lidi. Číslo 2, nosorožec. Číslo 3, černá mamba. Jdeme najít hada. Jdeme a běžíme. Honem, běžíme. Rychle. Počkat. Tak jo, večeře. Můžu to dodělat? Co prosím? Ty jsi řekl, můžu to dodělat? Chceš si prodloužit hodinu? Možná. Tak jo. Ano. Tak jo, mami. Jo. Kam pojedeme? Pojedeme někam tamhle, na výlet. Jedna školní učebna není dost. Celý kontinent? To už je lepší. Ano, dneska vyrážíme za velkou neznámou. Ve společnosti našeho neohroženého průvodce. Ahoj. Takže nás tedy čeká... Západní Zimbabwe. Lhal si mi, vůbec nic tady není. Víš to jistě, kámo? Podívej se tam. Páni. Kam? Ty jsou fakt vysoký. Postarej se o svou mámu, Georgi. A žádné potápění se žraloky. Dobře, budeš nám chybět. A paní Morganová? Ano, kumi? Téměř nikdo v Mozambiku neumí anglicky, jasné? Bezva. To slunce je příjemné, že? Jo. Skleněný výplně oken jsou tak nemoderní. Vlastně zaplatíme něco navíc, protože máme díky neexistujícím oknům extra účinnou ventilaci. Ráj. Tady to máte, signora. Měli jsme sem vzít tátu, byl bys toho úplně vedle. Je na pizzu a na těstoviny. Pravda. Zahledla jsem tu krysu. Jednu jsem snět. Trávila si s mámou a s tátou taky takový chvíle. S mámou hodně, s tátou nikdy. Kdykoliv jsme jeli na dovolenou, byl ve Washingtonu. Vládní ESA si nemůžou brát volno. Nepamatuji si ho, že by byl na pláži, nebo v šortkách, nebo se jen tak pěkně poflakoval. Mně se to líbí. Co na to říct? Šetří na Vánoce. Víš, začínám uvažovat o těch sítích na komáry. Mohla by se z nich stát móda. Vydělala bych balík. A střílím! Gól! To byl určitě gól! Jo, jasně, pane Beckhame. Viděla jsi? No super! Dobrá práce. Tak jo, chci vidět krásný úsměv. Ne, už žádné. Neutíkej.
Na tohle se můžeš těšit. Fuj. Jo, to říkáš teď, ale láska je hezká. Bude se ti to líbit. Nebudu se s nikým líbat. Dobře. Tady to máte. Děkuji. Víš co, myslím, že se nedám, není mi dobře. Vážně? Jak ti není dobře? Prostě mi není dobře. Mami, já už mám ryb vážně po krk. Myslíš, že tu rybu otrávili? Ani nevím, jestli to byla ryba. Měli jsme štěstí, že jsme vyvázli živí. Musím tě vzít k doktorovi. Jak ti je, Broučku? Hůř. Vezmeme tě do nemocnice a tam tě dají do pořádku. A pak tě vezmu domů a všichni tě tam budou hýčkat. Mami, zastav to auto. Mami, zastav Budu se, zvracet. Dobře, dobře. Georgie? Zlato? Georgie? Georgie? Kdy tam budeme, Kumi? Za chvilku vydržte. Jak dlouho? Měli bychom tam být za 10 minut. Za chvilku jsme tam, slibuju. Georgie? Kumi, prosím, pospěšte si. Potřebuju doktora. Prosím, rychle. Zdraví. Jak dlouho je v tomhle stavu? Asi tak 3 dny. Myslela jsem, že je to viróza. Ne, tohle není. Rychle, pojďte se mnou. Jsem si jistý, že má chlapec malárii. Malárie? Ano, je vážně nemocný. Ale zvládne to, že budeme potřebovat pomoc. Tak jo, dejte mu kyslík. Madam, běžte stranou, zůstaňte venku. Tak jo, potřebuju diazepam. Dejte mu kapačku 10 mg diazepamu. Rychle, ať ho nestratím. Tady je, doktore. Puls, respirace, rychle, rychle. Uvolněte dýchací cesty, připravte savku. Dezinfekci. Držte ho, ať ho můžu napíchnout. Infúze zavedena. Dobře. Znehybněte ho. Co se stalo? Zkontrolujte puls. Nemáme puls. Co? Nedýchá. Zahájit masáž srdce. Až řeknu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 2 vdechy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 2 vdechy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 2 vdechy. Stále žádný puls. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ahoj, lásku. Sana kasa maname. Ay, ni tangan ko ba? Sana kasa maname. Ay, ni kate poroko. Tifese. Natentango. Fazenda, se vesete, mama, akesa, ikensa mekomba, makante, de poroko. Pítre, někteří lidé tady pláčou. Můžeš jim říct, aby přestali. Skoro ho neznali. Když můžu zadržovat slzy já, snad by mi mohli prokázat úctu a udělat to tež. To nemůžu, lásku. Ne, to neudělám. Dobře. Fajn. Je tu tvůj táta. Sešli jsme se zde v tuto smutnou chvíli, abychom svěřili George Anthonyho Morgana všemohoucímu Bohu. I can fly, but I want his wings. I can shine even in the darkness, but I crave the light that he brings. Revel in the songs that he sings. My angel Gabriel. I can love, but I need his heart. Tvůj táta je pořád tady, ale myslím, že se chystá jít. Nechci ho vidět. Neřekla si mu ani slovo. Mohla se s ním rozloučit. Tati? Zapomněl jsem, jak je tu krásně. Možná proto, že jsi to byl jen 2krát. Kdyby mě a mámu táta neopustil, nejela bych pryč. Mary, Ne, je to tak. Už to nikdy znovu neřeknu a nikdy ne jemu. Ale snažila jsem se Georgeovi dokázat, že budu vždycky na jeho straně, po jeho boku. Protože můj táta dával přednost práci před svou rodinou. Vždycky. Kdyby mě víc miloval, náš George by ještě žil. Nemůžu tady sedět. Nemůžu sedět u tohohle stolu. Kde je George? Kde je George? zvládám to. Neboj se.
Mary, půjdeme? Nemůžu ven. Víš, dřív nebo později musíš vyjít z domu. Tak proč ne dneska? Je tam spousta lidí, nikdo si nás nebude všímat. O čem bych mluvila? O ničem, o hloupostech. To lidé přece dělají. Mluví o hloupostech. Život je tak snesitelnější. A snesitelné je náš nejvyšší cíl. Máš pravdu. Musím vyjít z domu. Ale ne na oslavu. Dobře, tak kam chceš jít? Zpátky. Zdravím. Ahoj. Jsem Marta. Nevadí, když si přisednu? Ale ne, vůbec ne. Díky. Jsem tu první den, nevím, co si mám objednat. Tady nemáte na výběr. No tak, to je dobře. Ne tak docela. Nevypadáte jako běžný zdejší host. Ne, ale jestli se neurazíte, tak ani vy ne. To je asi pravda. Můj syn tady byl. Poslal mi fotky, ale chtěla jsem to vidět na vlastní oči. A co vy? Já jsem přijela se svým synem. Ale my neměli takové štěstí. Tak to myslím, že máme něco společného. Kolik mu bylo? 24. 24, páni. Tak nějak si vždycky myslím, že jsou mladší. Je to ode mě hloupé. Ben si to myslel taky. Všechny své prášky rozdal dětem, které učil. No, byl silný a zdravý, myslel si, že je nepotřebuje. Je mi vás líto. Ano. A mně je hrozně líto vás. Páni, velký fešák. Děkuju. Je to diví, když se narodil staré ženské, jako jsem já. Ne. A co tu dělal? Byl dobrovolník, měl tu práci? No, tak trochu obojí. Studoval na univerzitě, ale ten syčák trávil většinu času hraním rugby a běháním za děvčaty. Neměl zápočty a tak, aby z toho průšvihu vytěžil maximum, řekl si, už vím, co pojedu učit do Afriky. To bude zajímavé. A úplně se do toho zamiloval. A tehdy udělal tu největší chybu. Je to tím pro nás jednodušší? Co? Že tu chybu udělal on? Že jste ji neudělala vy? Ne. Vy si to dáváte za vinu? Jistě, že si to dávám za vinu. Je to moje vina. A co máte v plánu, Mary?
To vážně nevím. Vy? No, zítra se zajedu podívat, kde Ben pracoval. Chci to prostě vidět, víte? Můžu s vámi? Ano, ovšem, že můžete. Myslím, že vás rádi uvidí, jste mnohem hezčí než já. Ale vstávám brzy, autobus odjíždí už v 7. Ať si jede. Mám auto. Výborně. To bude mnohem pohodlnější. Michaela? Ano. Jeho foťák. Ano. Dal mi ho, když onemocněl. Měla byste si ho vzít. Ne. Když zmáčknete tohle, můžete si prohlédnout jeho fotky. Opravdu? Je to dost dobrý foťák, že? Měl velké štěstí, že stoupila. Děkuju. Díky i za něj. Ano, byl to šikovný kluk. Stál mě za ty roky spoustu práce. Tady jsou sítě a jinde ne? Ano. Jednou je budeme mít všude, ale v tuhle chvíli jsou nejdůležitější tady. A co se těm prskům stalo? Jose spadnul a Manuel má průjem a Paul, jako vaši synové, malárii. A bude v pořádku? To doufáme. Dala jsem mu, co máme, abychom ho vylečili. Jen jsem ho chtěla. Ano. Za chvilku si půjdu lehnout. Ano. Je mi to líto, Michaelo. Jak ti připadá? Je na tom mnohem hůř. Měla bych ho vzít do nemocnice. Jak je to daleko? Autobusem 2 hodiny. 2 hodiny? Ježiš. Dá valor, rápido. Dígame la bella. Seguro con fuerza. Manténlo quieto, por favor.
Musím jít ven. Dáme tu na něj pozor. Kumalile je docela fešák, že? To je. A taky mu jde skvěle basket. Ano. On a George spolu často hrávali. Váš manžel je fešák. Jo. Jo, myslím, že celkem ujde. A co ten váš? Můj? Ani nevím. Nikdy jsem o tom nepřemýšlela. No tak. Musí být. Proč byste si ho brala? No, byl velice zdvořilý. Spousta lidí. Všichni mají malárii? Ne, ale většina ano. Kejlo, prosím, nezlob se, jestli je ti to nepříjemné. Ale já potřebuju být užitečná, nemám práci. Myslíš, že bych mohla být nějak prospěšná v sirotčinci? Vážně? Ano, vážně. Ale jistě, něco vám tam najdeme. Umím vcelku dobře vařit. Viktorijin piškotový dort je moje specialita. Dobrý začátek. A fotbal? Fotbal? Ano, jsem vynikající hráč, i když trochu agresivní. No, jaká matka, takový syn. A vy, Mary, co máte v plánu? Musím se vrátit domů. Jistě, že musíte, drahá. Ale že jsme měli štěstí, že jsme na sebe narazili. To měli. Ahoj, Mary, zlato, tady Marta. Ahoj. Nemůžete usnout? Jak bych mohla spát, když je skoro poledne? Ach ne, promiňte. Úplně jsem zapomněla na časový posun. Omlouvám se, zavolám vám později. To ne, stejně jsem nespala. Jak to tam jde? No, celkem to ujde. A myslím, že jsem tu přece jen trochu užitečná. Moje mafiny tu jdou na dračku. Víte co? Teď jsem probudila Pítra. Mohli bychom si popovídat zítra v lepší dobu. Ano, dobře, drahoušku, promiňte. Naschle. Kdo tě volá ve 4 ráno? To byla Marta. Je osamělá, chtěla si popovídat. Marta. Promiň. A jako většina mužů měl za to, že na to auto nebudu mít názor. To mi povídej. My jsme tohle řešili i s třetím autem. Tohle je naše druhé auto. Já tím krámem budu jezdit, ale ne. Ne. On ho kupuje, tak to musí rozhodnout. Nakonec zvolil, že to bude Mercedes.
A já na to nechci mizerný Mercedes, chci Lexus. Víte, pochopíte to? Už musím jít. Proč? Popravdě ještě nejsem připravená cítit se zase normálně. Viděla jsem příšerné věci, mám problém bavit se o tom, jestli je lepší koupit velké auto nebo jiné velké auto. Zlata? Mary, neblázni nám tu. Ne, Alice, poslyš. Teď to vidím tak, že blázni jste vy. Trávíme každou minutu života vstekáním se nad maličkostmi, na kterých vůbec nezáleží. Ale já jsem stála v místnosti, kde děti umírají na jedno komáří štípnutí. Nejradši bych proplakala noci nad tím, že jsem promarnila svůj život. Až na to, že si nemůžu dovolit plakat. Promarnila jsem život svého syna. Promarnila jsem život svého syna. Neměli bychom prodat dům? Prodat dům? Jo. Přijde mi teď tak velký. Máme tu tolik vzpomínek a tak těžkých. Udělali jsme ten dům tak nádherný. Jsme to my. Co koupit něco menšího, levnějšího? Nemusíme prodávat dům. Mohli bychom nakoupit věci, které by něco změnily tam, kde jsem byla. Poslouchej mě. Sítě, léky, platy pro sestry a doktory. Žertuješ? Ne. Pro někoho, jako byl George, to byla šance 1 ku milionu, že se mu to stane, ale ukazuje se, že byl jen jedním z milionů dětí, které to zabijí. Zlato, tohle je šílené. Dej nám šanci dát si život dohromady, než ho začneš spravovat jiným. Prosím. Miluju tě. A já tebe. Potřebujete něco? Ano. Před pár hodinama jsem vám volala, ale schůzka by byla možná až za měsíc a jela jsem kolem a napadlo mě, že se zastavím pro případ, že by pan senátor měl... Ne, obávám se, že nemá. Ne. Dobře, nezdržím ho dlouho, jen bych potřebovala malou radu, jako občan tohoto státu, který právě strávil 3 hodiny v dopravní zácpě. Opravdu? Jo. Ne, to nepůjde. Dobře, já tedy počkám pro případ. Tak jo. Senátore, zdravím. Zdravím. Promiňte, pane, jsem Mary Morganová a chci se zeptat, jestli byste neměl čas. Nemám ani minutku. Domluvte si schůzku se sekretářkou. Chci s vámi mluvit o malárii. O malárii? Jo. Páni, to je velké téma, Mary. Spíš bych vám pomohl na téma moje škola nestojí za nic. Co myslíte, že bych mohl udělat s malárií? To sama vlastně nevím, ale za to vím, že to je nemoc, které se dá předejít a na kterou ročně zemře víc než 500 000 lidí. Dobře, a kolik teď na malárii vydáváme? To přesně nevím. Je to více než za minulého prezidenta? Financuje se to přes vlády nebo nevládní To organizace? nevím, ale zabila mi syna. To je mi moc líto. Rád vám pomůžu vymoct odškodnění. Nechci odškodnění. Nemůžete dát k soudu komára. Jen se snažím zjistit, jestli by se s tím nedalo něco udělat. Ovšem, už musím jít, Mary, ale rád jsem vás poznal. Hodně štěstí. Děkuju. Snad se setkáme. Pane senátore? Ano? A moje škola vážně za nic nestojí. Tak jo, jdeme na to. Offside! Vidíte? Proměníme všechny ty kousky látky na tyhle pěkné tašky. A ty pak vezmeme na trh a prodáme je tam. Takže přeložte to na půl, takhle. Marto, máte tu hosta. No, kdo mě mohl přijít navštívit? Přeložte to na půl. Ahoj, Zlato. No, co tady děláš? Jsem samé překvapení. Ne, to nejsi. Co jsem tady, tak zemřely jen 2 děti. Na co zemřeli? Na malárii. Jo. A kdy se vrátíš domů? A kde to je? Kde je domov? Tam, kde žijeme. Ne, myslím, že už v tom domě nemůžu žít.
Vždyť bys žila tam, kde žil Ben. Stejně by jednou odešel. A stejně bychom zůstali sami. Ano, já vím, taky jsem o tom přemýšlela. A určitě by nám bylo dobře. Ale žila bych z naděje, z telefonátu a z Vánoc. A z fotek jeho dětí. Je mi to moc líto, Charlesy. Evidentně jsem to špatně odhadla. Vzala jsem si příliš velké sousto. Moc jsem ho milovala. A mě moc málo. Nechali jsme si to utéct. Ano. Ztratil jsem tě. I svého hlučného kluka. Tomu říkám špatný odhad. Ahoj. Volám ti hodiny. Promiň, vybil se mi telefon. Nezlob se. Kde jsi byla? Jela jsem do Washingtonu. Dneska? Jo, chtěla jsem mluvit s naším senátorem o malárii. A jak to dopadlo? Prostě špatně. Neměl na mě moc času a vyptával se na spoustu politických věcí. A já na to neměla odpovědi. Ale příště budu připravena. Takže ono bude příště? Možná. Možná, já nevím. Jediný, kdo ví, jak funguje současná vládní politika, je tvůj táta. A jestli si vzpomínám, nebyla nadšená z toho, jak vám jeho práce ovlivnila rodinu. To není fér. A teď, když mě omluvíš, najdu si někoho, kdo o tom něco ví a napíšu mu. Napíšeš? A co vlastně? To nevím. Umřel mi syn. Jejich synové umírají. Pomozte nám. Drahá Mary, chybíte nám tady v Mozambiku. Děti vás pozdravují a myslíme na vás. S láskou Marta. PS. Paulovi se daří dobře. Byl to i můj syn. Já vím. Myslím, že kromě jiného taky žádlím. Na tvých 5 týdnů. Posledních. Zdravím, Marto. Jak se máte? Není zas hluboká noc, nebo ano? Ano, je ale klid. Nespala jsem. Rozjíždím kampaň. Napíšu každému. Na každou adresu, kterou najdu. Napíšu každému, kdo má co dělat s USAID, s prevencí před malárií nebo s ministerstvem zahraničí. Napíšu klidně i prezidentovi. Co, prezidentovi? Vy se tady činíte a nikdy neuhodnete, kdo za mnou přijel. Kdo? Charles. Ne. Řeknu vám, že mě to málem porazilo. Nikdy nikam nejezdil, jen na služební cesty. Víte, co si myslím? Že ho to sebralo víc než mě. Děkuji vám za váš dopis. Váš problém bude předložen k řešení senátoru Williamsovi. S pozdravem Daniel Krenach, ředitel pro veřejné záležitosti. Děkuji vám za váš dopis. Malárie je závažné onemocnění. Ministr zahraničí se otázkou boje s malárií intenzivně zabývá a oceňuje váš čas a zájem o tuto záležitost. Tak, Marto, jak dlouho myslíte, že tu s námi zůstanete? Schází vám domov? To by asi měl. Co bych tam dělala? Kdo bych byla? Já jen, že jsem dostal dopis z agentury a vypadá to, že našli náhradu za Bena. Jo! Co? Dostala jsem dopis od McDonalda z ministerstva zahraničí, což je perfektní. Píše mi: Drahá paní Morganová, děkuji vám za váš dopis. My zde na ministerstvu zahraničí se dlouhodobě zabýváme bojem s malárií společně s našimi partnery v Africe a po celém světě. Pokud byste měla zájem dozvědět se víc, Senátní rozpočtový výbor zabývající se otázkou malárie zasedá 7. října. Tak co myslíš? Co? Co? Nemůžeš tam jít. Je to ztráta času. Pokud se tam dostaneš, budeš jen sedět a dívat se, jak politici dělají svou práci, nebudeš moc nic říct, nic udělat, jen ti to zlomí srdce, až pochopíš, že tomu nepomůžeš. Ale možná se tam něco dozvím. Možná se tam s někým poznám. Začínají mi chodit odpovědi. Když se mi
podaří dostat k správným lidem, napsat těm správným lidem, možná to bude dost, abych zachránila jeden život. A to mi bude stačit. Zachránit ho a ztratit manželství. Nad tímhle přemýšlíš? Zatímco já píšu dopisy a snažím se dělat, co můžu, ty řešíš tohle? Já to musím bojovat, zlato. I ty pořád bojuješ, já musím taky. Než jsi odjela, byli jsme spolu v ložnici a ty jsi mi řekla, opouštím tě. Ano, byl to jen vtip, jen žert. Z vtipu se stal fakt. Jestli to je výhruška, tak je neodpustitelná. Máme příliš mnoho k odpouštění. Dobře. Máš pravdu? Nejsem politik. A nezměním svět. Jsem jen máma. A vlastně ani to už nejsem. Chci ti něco ukázat. Ahoj, jak se máš? Jedete na výlet? Bude to divočina. Myslíš holky, troky a takové věci? Bude to prostě velká divočina. Budeme jako trosečníci. Máma mi nedovolí vzít si iPod, prý tam nebude ani elektrika. A přežiješ to tam? Zabiju nějakýho krokodýla a s ním ho. Říkal jsi krokodýla? Jo, myslím, že to teď trochu přeháníš. Možná brouka. A budeme jíst brouky. Ahoj, lásko. Musím jít. A jak se máš ty? Vyřídil jsem práci a viděl spoustu seriálů. Moc mi chybíš. Na tom lovu by ses mi hodil. A jsi tam šťastný? A hladový. Mami, automat na jídlo už je na cestě. Řeknu ti tajemství, který nechci, aby slyšela. Ano. Pojď blíž. Blíž. Blíž, pojď. Ještě blíž. No tak tati, ještě blíž. Blíž. Dostal si mě. Mám tě rád. Halo? Ahoj, Mary. To snad není možné, to je neuvěřitelné. Promiň. Co? Voláte ve správnou hodinu. Já vím, je 11:30. V noci? Dopoledne. To není možné. Ne, je. Kde jste? Před domem. Před mým domem? Jo. Aha, co tady děláte? Ahoj. Musela jsem odjet. A myslím, že pojedu domů. Ale říkala jsem si, že zajedu za vámi, abych vás podpořila v boji. Jestli můžu. No jistě, děkuju. Pojďte dál. Tak, tady bydlím. Aha. Stylové, že? A tohle je Pítr. Pítr, Dobrý to je den, Marta. Pítre. Moc Není mě tak těší. hezký, jak jsem říkala, ale ujde, ne? Zdraví, Marto. Uvařím čaj. Udělám to. O, díky. Ale ne ledový čaj. Angličany uráží. Vlastně teď dávám přednost bylinkovému, je Vy zdravý. máte ale jazyče. Poslyšte, doufám, že jste sem nepřijela s falešnou nadějí. Celá ta věc s kampaní. Myslím, že to nikam nevede. Je to součástí mého vypořádání se smutkem. To určitě není pravda. A Peter dívá se, jak nám to láme srdce. Zas a znovu den co den. Pak má asi pravdu. Proč jste odtamtud odjela? No, je to složité. Dorazil Benův nástupce. Milý chlapec z Německa. A tak jsem si řekla, že moje práce tam skončila. Jaké to bylo? Odjet? Celkem dobré. Na závěr jsme měli skvělou večeři. A děti mi dali takovou...
Nevím, jak to nazvat. Koláž? Byla na ní krásná Benova fotka a každý z nich tam něco pěkného nakreslil a podepsal se pod to. A dole stálo: všichni jsme tvoje děti. To je krásné. Všechny moje děti. Problém je, drahušku, že nejsem připravená přestat být matkou. Ale co může vlastně dělat matka bez dítěte? Je to běh na dlouhou trať, ale zkusíme to. Jaký je? Konzervativní, nekomunikativní a emocionálně zakrnělý. A dává přednost práci před rodinou. Ani v jednom neuspěl. Dobře. Přesně můj typ. Mary. Tohle je Marta. Marto. Co si o tvém politickém snažení myslí Peter? Že jsem hloupá a bláznivá a že nám tím ničím život. A co vy, Marto? Pro pána, no já myslím, že je Mary naprosto úžasná. Že vždy dosáhne všeho, co si umane. A přirozeně za ní stojím. Dobře, pak vás asi nepřekvapí, když řeknu, že jsem spíš na Petrově straně. Pokusit se změnit vládní politiku je dost obtížné. Budete frustrované a ztrácet naději. A upřímně, doma je to lepší. Já tohle všechno vím, tati. Jen jsem doufala, že mi pomůžeš najít způsob, jak to změnit. Nečekám, že se mnou budeš souhlasit. Jenom tě žádám o laskavost. Já se obávám, že to nebude laskavost. Jen se tím ublížíš. A teď si toho všímáš? Neměla jsem sem chodit. Věděla jsem, že je to chyba, promiňte. Marto, ale půjdeme. Díky za sušenky, tati. Zdá se, že je to zajímavé téma. Zajímavé? Ano, něco jsem zjistil. Věděla jsi, že když vezmeš všechny oběti teroristických útoků ve světě za posledních 20 let, přidáš k tomu všechny ztracené životy na Středním východě od šestidenní války v 67. a připočítáš všechny Američany zabité ve Vietnamu, v Koreji a ve všech oblastech působnosti americké armády, od Iráku po Afghánistán, když všechny ty životy sečteš a vynásobíš je 2, dostaneš počet dětí, které každý rok zemřou na malárii. Chceš tím říct, že mi pomůžeš? Ano, pomůžu. Dobře. Zasedání rozpočtového výboru Je 7. října. Určí se tam peníze, které se utratí. Buď to zvednou, nebo ořežou. Chceš tam promluvit? Doufala jsem, že se tam aspoň dostanu. Ale kdybych tam mohla promluvit... Myslím, že by to šlo. Budu muset obvolat lidi, co mi něco dluží, a ty se budeš muset snažit. Budeš si muset přesně připravit, co řekneš. Myslím, že je na čase, abych začal pracovat pro tebe. A ne pro ně. Jedna 90% úmrtí na malárii je v Africe. Je 247 milionů. Mám pár poznámek, které bychom mohli spojit, aby to vyznělo ještě trochu víc... Ano. Pregnantně. Jsem moc rychlá? Ne, v pořádku. Dobře. Věřte mi, Mary, budete naprosto úžasná. Když uteču, vezmete to za mě? A to si děláte legraci. Ze mě by nevyšla ani láska, jsem na vás tak pyšná, že mám strach, že vybuchnu. Ne, to ne. Ta dekorace pokoje mě stála Mailand. Vyzkoušejte mě. Mluv nahlas. Dívej se jim do očí. Drž se textu. Ano, tati. Vyslechli jsme si návrhy odborníků z Malaria No More, z UNICEFu, z USAID.
A nyní zde máme návrh paní Mary Morganové ze South Hall z východní Virginie. Paní Morganová, prosím. Děkuji. Nechci vás dlouho zdržovat. Takže než začnu, chci říct, že mám na srdci jen pár věcí a tou první je gratuluju. Děkuju. Věříme, že pokud jde o malárii, má Amerika náskok před světem. Ale jako země stále utrácíme víc za léčbu řídnutí vlasů, než za léčbu malárie. Takže druhým bodem a hlavním smyslem mého návrhu je získat víc. Prosím. A to hned. Ovšem, paní Morganová, kdybychom žili v ideálním světě, dali bychom na malárii všechny peníze světa. Ale jak říkával jeden můj přítel, politika je koláč. Otázka je jen, jak ho nakrájet. O co nám ve výboru jde, je posoudit střízlivě a vážně se všemi experty v oboru, jak a pokud vůbec by šlo tento kousek zvětšit. A nebo zda je naopak nutné ho v tomto pro všechny složitém období zmenšit. Promiňte, ale chcete říct, že nejsem expert v oboru? Paní Morganová, všichni jsme si vědomi vaší osobní zkušenosti v této oblasti. A všichni obdivujeme vaši odvahu zde dnes vystoupit. No, když tedy nejsem expert v oboru, pak bude lepší, abych se více soustředila na svou osobní zkušenost. Dovolte mi, abych vám řekla, jaké to je mít osobní zkušenost s malárií. Můj syn mi schází každou vteřinu, každého dne. S každým soustem, které s ním. A s každým předmětem, který vezmu do ruky. Často myslím na film Návrat do budoucnosti, kde se ten Prevít McFly může vrátit v čase. Protože to bych si přála ze všeho nejvíc. Vrátit se zpátky jedinkrát a změnit jedinou věc. Dala bych cokoliv, abych tu jedinou věc mohla změnit. Co chci říct, paní předsedkyně? Chci říct, že tak, jak se cítím já, tak se cítí rodič každého dítěte, které zemřelo na malárii. Každá matka, každý otec. Tohle není obyčejný kousek koláče. Nesla jsem zodpovědnost za jedno dítě a zklamala jsem. Vy máte příležitost přijmout zodpovědnost za miliony dětí. Tak je nesklamte. Tak, něco jsem si připravila. Vteřinku, prosím. Jsem Marta O'Connellová. Ano? Jsem něco jako Mariin sekundant. Napadlo mě, jestli bych vám nemohla ukázat pár snímků. Jestli si to paní Morganová přeje? Ano, ovšem. Děkuji. Kam to mám dát? Tohle je můj syn, Ben, malárie. A tohle je Mariin syn, George. Mariin chlapeček. A tohle několik z dětí, které jsem poznala v Mozambiku, kde zemřeli oba naši synové. Tohle je Sebastian, tak trochu vtipálek. Tohle je Anicia. Chtěla být učitelkou. A tady Daniel hrál na klarinet. Pošlete to dál. Ti všichni tito synové, všechny tyto dcerky jsou nyní už mrtví. Chcete, abychom si domluvili další slyšení před tímto výborem? Za rok máme se vrátit s 500 000 dalších fotografií? Mrzí mě to. Mrzí? Byla jsi úžasná. Tvůj otec i já jsme nadšení. Ne. Myslím, že mě mrzí, že jsem George odvezla. Nikdy jsem ti to neřekla. Mrzí mě, že jsi nebyl ve škole.
A mrzí mě, že jsi nebyl na pláži. A jsem ráda, že jsi nebyl v nemocnici, když umíral. Ale hrozně mě mrzí, že jsem ti neřekla promiň. To je dobré. Už je to dobré. Ano. Nejmocnější muži a ženy Senátu byli očividně pohnuti. Vystoupení virginské rodačky Mary Morganové před senátním rozpočtovým výborem bylo emotivní a velmi osobní. Tyto ženy požádaly rodiny po celých státech, aby se k něm připojily k získávání prostředků na prevenci proti malárii a její léčbu. Můžete zakoupit síť, která za cenu 3 káv ze Starbucksu může skutečně zachránit životy, které jsou stejně cenné, jako byly životy našich synů. Vlastně tomu nevěříme, ale víme, že bychom měli. A víme, že je to pravda. O 6 měsíců později. Víte, když jsem byla mladá, byla jsem posedlá tabulkami. Vážně? Ano. Od té doby jsem si s oblibou zadávala svůj život do tabulek. Když jsem byla ve škole, měla jsem tabulku nejlepších přátel. Když mě David Willeby políbil, vydržel 4 roku na prvním místě. Než políbil mou nejlepší kamarádku. Okamžitě se propadl až na 37. místo. Tak neuděláme si nejlepší 3? Tak dobře, jo. Tak jo. 3. místo. Den, kdy se narodil Ben. Strašně mě to bolelo. Ale byl to báječný den. Georgeovi trvalo 27 hodin, než se narodil. Jo, bylo to víc než den a je to dobrá 3. Druhá nejlepší věc. Dnešek. Poprvé za celý rok jsem ráda, že žiju.